Tam ty vole, to špatně vyšší. Mara říkal v prosinci, že 2000 nakažených denně, nebo jak to říkal, takže zkusím zvědav. Je teď v prosinci? Ne, neříkal jsem, že bude v prosinci 2000 nakažených denně. Co si plateš? Minulé... Indonésii, že kdybychom si indonéské čísla přepočítali na svoje, že by byly 2000 denně. No. Podle dnešního čísla. A když si přepočítáme ty ruské, tak Rusko má taky 25 tisíc denně, kolik má obyvatel, rychle bez přemýšlení, 130 mega. No to nevím. Takže to je zhruba 1:12, tak by to taky vycházelo k té 20. Ale Maro, a nebude to spíš tím, že Rusáci dlouho jako zatloukali, že tam vůbec nějaký covid Maro, je? Maro, Indonésie má tu smůlu, že je jedna z nejlidnatějších no, zemí. No takže to šíří rychle. Ano, Java. Oni jsou blízko k sobě, že jo? No, Java. Jenomže pozor, ten rozdíl mezi Javou, kde je obrovské ohnisko, Java je jak Praha, no. A takové žitě jako Flores, nebo Sumatra, nebo Ternate, nebo Morotaj, tam jsou třeba jenom jednotky případů, protože tam je to dál. No, ale když jsou na té kupě, tak tam se chytnou, se to chytne líp, že? Protože jsou blízko sebe, přesně jak to znamená, říká, to znamená, že zasažena je hlavně Java. Zasažená je hlavně Java, ale v té Itálii, poletí jak na, tam umírali ti loni? Kdo poletí na Bali, tak bude poměrně bezpečí, protože tam je toho 10krát méně. Ale v té Itálii, Maro, jak loni umírali ti mrtví, tak to bylo taky to, že to chytlo zrovna ten region, kde je poměrně nejstarší. Maro, Jakarta je na to špatně. Co? Jakarta. Tak to je logické, protože Jakarta je na Javě právě. Celá Java je červená a zbytek Java je červená, Sumatra je oranžová. Borneo je oranžové. Ty máš dobrý přehled a vůbec ostatní ostrovy, včetně Nové Gvineje, budou zelené. Ale v každém případě vím, že jsme se jednou spolu bavili. Pamatuješ si, Maro, jak jsme šli do té poličné palit ty jabka a vezli jsme to na tom vozíku. Já jsem si tenkrát ptala, že kdyby hrozilo přelidnění, jestli si myslíš, že jako co by se stalo. A ty jsi mi tenkrát na to řekl, že by se příroda postarala nějak jinak, aby k tomu nedošlo. Jo. Jakože by udělal, a já jsem si tě ptala, myslíš nějakou čistku? A ty jsi říkal, jo, tak jak byl mor, takže by zase něco přišlo. Ale nejsem si úplně jistá, že ten koronavirus, to je ono. Jako stane se to, ale nemyslím si, že je to jako volně z přírody jako vybušené. Japonci chtěli donést do Ameriky aspoň Dýmějový mor. A myslím si, že nebezpečnost Dýmějového moru, a ten mě má do černé smrti taky hodně daleko, je tam změněno asi 23 genů proti původní verzi. Hmm. Tak ten Dýmějový mor, tak srovnávat covid s Dýmějovým morem je to samé jako srovnávat Trabanta s tankem. Tak to je blbý srovnání, to je fakt. No, ne, víš, jako, že jsme se bavili o tom, že by to příroda nějak ale zařídila. Ale srovnávat covid s Dýmějovým morem je jako srovnávat Trabanta ale s tankem. Ale si fakt nemyslím, že tohle příroda a srovnávat Dýmějový mor a srovnávat Dýmějový mor s tím středověkým. A dokud je to teď že... jako srovnává tank ale s jadernou jako zbraní. Kolik má Indonésie obyvatel? 230 mega. Má víc, vole. Kolik? 272. Takže 272, tak si to přepočítáme výborně. 453 640. Máro, 272 milionů, 453 640, přesně. A půl. Ne, tady to píšou. A je to nepotřebují ty drobné. Čtvrtý na světě roku 2020. Drobné, ale aby to bylo férové, to by se měl započítat. 272 děleno 107, no. Takže pozor. 272 děleno 107. 2500. 25,5. Takže 25 tisíc děleno 25,5. A jak kdyby jsme měli tisíc případů denně. No. Oni jsou na tom stejně, jak kdyby jsme měli tisíc případů denně. A hlavním ohniskem je pochopitelně Java. Červená Java, oranžová Sumatra, oranžové Borneo, žlutá Bali. Jsi věk je to na úženství. Žlutá Bali, zelené Komodo, bílá Papua. Žili, že nesmíš sedět na zahradě a ten čurák ráno 8 hodin. No, taková doplňující informace. Nejdřív začal bzukat jaké tam mají náboženství, respektive nevíc. Islám, křesťanství, animismus. A čeho je nejvíc? Co to je animismus, to neznám. Islám 75%. Islám? Ano. To jsou muslimové? Ano. Kolik?
Islám 75%. Čídej, kamarád. To stouplo. 87. 87%. Ale jsi dobrý, no. No tak víš, co to stouplo s těmi počtem obyvatel? Bataci to jsou 5%, 7% animistů. A kdo je animista? To tu není. Kmenové kulty. Ale mají tam rozdělené navíc. Muslimi, protestanti, římští katolíci, hinduisté, no, buddhisté, oni to mají jako... No tam bude více protestantů než římských katolíků, protože to bylo holandské území. Je tam, no. Tam bude více takzvaní bataci. Protestantů je 5 a římských katolíků 3,5 a hinduistů 2 a buddhistů 1,5. Římští katolíci jsou z doby portugalské kolonie a jak to převzali Holanďani, tak... Tak tam přibyli protestanti. A vy zhruba, plus minus na 5 let, kdy byla vyhlášena nezávislost? 45. 2.8.45. Čověče seknu se. Vedle jako ale vedle. Ale jenom 15 dnů. 17. srpna oficiálně. 17. srpna. Jo. Japonský císař vyhlásil kapitulaci 15. a oni vyjednávali s těmi Japonci a jim bylo řečeno, že Japonsko nemůže nic dělat. A Japonci jim řekli, jak si s tím dělají, co chcou. Takže si trénuje. A Suharto potom se rozhodl, že tu nezávislost vyhlásí a pak tam přišli Holanďané a začala válka s Holandskem. To je výborné, takže jedna válka skončí, druhá přijde. Hlavu státu. Maro, hlavu státu nemůžeš vědět. Hlava státu už nevím. Ale vím, že tam byl. Dlouho tam byl Sukarno, potom tam byl Suharto, potom tam byla. Suharto. Potom tam byl Vahid, potom tam byl Maruf. Vahid s dvojitým, vo. Amin. A pak tam byl, počkej. Jak a pak tam byla Megawati Sukarnoputriová. Jak to, že to všechno víš, vole? Megawati Sukarnoputriová byla čtvrtá. A dnešního prezidenta nevím. Jmenuje se Amin, vole. Ne, počkej, viceprezident je... Prezident Joko... Maruf Amin. Widodo. Joko, a Maruf Amin je viceprezident. Maruf Amin je viceprezident. Maruf Amin. On se jmenuje Maruf Amin. A předtím byla Megawati Sukarno. To tu už není, oni berou aktuální stav. Megawati, možná se to dá nějak jako, že byla předtím. Jak to, že to všechno víš, vole? Zbírám zprávy a nezapomínám. To je v prdeli, ty musíš mít ten mozek, vole. Na rozdíl od toho, dementa to nezapomínám. Dement si to v televizi taky poslechne, když chrápe. Ale zapomeneš. Sukarno to mluví. Já mám stejné informace Sukarno, jako on, ale jinak je zpracovávám. Nacionalistický líder, Sukarno, Mara. Líder nezávislost. A byl jmenovaný prezidentem. Ten, nezávislost. Jo. Nezávislost Indonésie, je to tu napsané. Od roku 65 výkonný prezident, od roku 67 prezident, až do roku 97. Potom byl prezident Vahid. Dívej, fakt to je. Potom byl prezident Vahid, a pak byla Megawati Sukarnoputriová. Suharto? Suharto si zapomněl, vole. Suharto jsem říkal. Pardon, říkal to, vole, on nestíhal tak rychle listovat, chápeš. Ježišmarja. Megawati Sukarnoputriová, a pak ten dnešní. Suharto. Po Suhartově rezignaci obsahoval program vedoucí k větší autonomii. Asi rok. A zájemně zvoleným prezidentem byl Abdul Rahman Vahid. Vole, to si nemůžete ani, nezapamatuju. Další funkční období měla Megawati Sukarnoputriová. A dál, už to nevím. Maro, počkej, a ty máš jako fotografickou paměť? Ne. Máš to, když jako ne, se zvětšinu? Ne, mám zachytné body. Máš zachytné body, dobrý. Tak Maro, s tím se taky dá studovat. Maro, víš, jak vypadá Sukarno? Viděl jsi někdy na obrázku? Neviděl, ale vím, že to byl děvka. Jo. Ale jako mladý, kdy vyhlašoval nezávislost. Jako mladý, no. Tady máš důkaz, dívej. Je zase lovit ptáky. Je to napsané, první prezident. Ale on měl krásné heslo, víš jaké? Není správně oblečen ten, kdo nenosí úsměv. Tak ti zachmuřenci jsou naháči, já jim budu říkat naháči. Máro, to bude heslo dne. Zase jsem potkal v autobuse 3 není naháči. Není správně oblečen ten, takže já jenom můžu jít aj nahá, když se usmívám. Víte, ale to, že jsi věčně nahý. Ty jsi na krkli. Tak aspoň, i když to byl děvka, a můžeme mít jeho
a polokomunista, i když to byl děvkas a polokomunista, tak to tohle jsem měl správné. Není správně oblečen. Nebyla jsem dramaštvaná, že jsme šli na ten hřbitov. Cože? To byla taková vsuvka, no. No dobře. Bylo to zapotřebí. Mám jít a uvařit tu rýži, kolik je hodin? 20, to už je jako 9 hodin. Budete to maso s chlebem nebo s rýžou? Tak honem. Myslím, to ještě bude v ledu, je to v lednici a je to vyuzené. Vygrilované. Však víte, vy jste to dneska jedli, ne? Bylo to jedle? A bylo nebo nebylo? Jo. Bylo. No, tak radši dneska jeden kousek a to až tak to dneska takže, dojíme. Takže chleba, jo? Žádný, jo, takže. Stačí. Dobré, abych vám ji uvařila s tím, nemám problém. No, dobré, tak já vám donesu to. To je dobrý nápad. Vezmeme si, jak má vždycky v Vietnamu, jo? Donesu vám to. No, to je, on bude vidět hodně věc. Co? Nebude. Jusum, já bybí. Ty znamo. Já nevím, 28 mohlo být. 26, bo. Psali 26. No to záleží lokálně, já žiju v teplotním ostrově. Valmez je tepelný ostrov, protože je tam více vybetonovaný ploch. To nás zajímá, počkej. Máro, my tě vyzkoušíme. Hlavní město Vietnamu. No Hanoj. Pořád je to Hanoj. To je dobře. Obyvatel. Kolik má obyvatel? 90 mega. Přidej. A 95? 7. No to může být. Není to špatné. Náboženství. Náboženství konfuciánství. 30%, 40% buddhismus. Římští katolíci typují tak 4,5%, protestanti 1,5%. Ne. No, tak to typuju, no. Katolíci 6,7, buddhisti 9,3. Jenom? Jo. Takže konfuciánství převažuje. Vznik. Samostatného Vietnamu, to je problematické, protože tam byla válka s Francouzi. Ale řekl bych klidně, že tam ano. Vyhlášení Vietnamské demokratické republiky bylo taky 17. srpna. Po japonské kapitulaci. No a zase si úplně vedle 2. září 45. Jo, tak si počkali na podpis japonské kapitulace. No. Ano. Taková triviální záležitost jako prezident? Prezident nevím. Dojmoj. Dnešní nevím, dojmoj. Tady je. Byl. Ho Chi Minh, Tôn Đức Thạnh. Ho Chi Minh, Tôn Đức Thạnh. To je prezident. Jo. Jo. Byl Ho Chi Minh, Tôn Đức Thạnh. Přečíš si to musí sám. Nguyen Saok Phuc. Nguyen Saok Phuc. Současný prezident. Jo, že on nemusí být nejdůležitější z politbyra. Protože i tam platí, že prezident nesmí být po třetí. Větnamská fotbalová reprezentace. To je síla. Víte se nějaký rok? Co? Pamatuješ si? Nejsou ty, víš. Ale ne, jako tady my jsme našli dokonce fotbalovou reprezentaci vietnamskou. To nevím. Jako pochybuju, že by jsme neviděli v Kataru hrát. Pochybuju, na mistrovství Asie to byli čtvrtí. Jo. V Jižním Vietnamu. V 56. Jo. Jižní Vietnam. V 56. byl čtvrtý, jo. Nekvalifikoval. Dostal se do čtvrtfinále 2019. No tak logicky bych předpokládal, že z toho regionu. Ano.
budou mít největší problém dostat se přes Thajsko a přes Singapur. Nevím, co tam ještě. Thajsko, Singapur. Co tě zajímá? A hlavní překážkou je Irán a Japonsko. A hlavní překážkou jsou Irán, obě Koreje a Japonsko. Protože z Asie je jenom určitý počet míst, takže když si vezmeme, že celkem pravidelně se tam dostává. Třeba Irán, Saudská Arábie se dostává z Asie, potom tam můžeme mít. Japonci bývají poměrně pravidelně. Obě Koreje se taky dostávají hodně pravidelně. Do Japonska se ještě kvalifikovali Číňani, pokud vím. Pamatuju si na jejich zápas, prohráli 8-0 s Kinci. Slyšel někdy o nějaké řece Bach Dang? Ne. No. Tak to je kde? To je ve Vietnamu. Jo, ale to tím protéká. Není to jenom rameno Mekongu? Protože Mekong se za Saigonem neboli za Hočiminovým městem štěpí. Počkej. Něco jako máš vážný Dunaj, malý Dunaj a vážný Dunaj, a tak tam se to štěpí. A víš o tom, že někdy, že bojovali s čínskou armádou? Jo, 79. V bitvě na řece. Od 17. února do nějakého 27. března. Jak trhli do Kambodže, tak Číňani chtěli prostě, aby stáhli armádu z Kambodže a postavili proti ním. Počkej, to bude tady někde až. Oddy? Od 17. února do 27. března, trvalo to asi 6 týdnů. Jo, a tady rok? 79. 79? No, jo. A sporadické přestřelky tam byly ještě dalších 10 let, ale to už se za válku nedá považovat. Protože to je krasové území, to pohoří. Podle protokolu má čára po hlavním hřebení, jenomže nikde nebyl, při kterých hřeben to vlastně je, takže tam vzniká spousta sporných území mezi Čínou a Vietnamem. Zdá se, že si nějakou věc nedotáhl do konce. Budeš k tomu hořčicu, Marku? Jo. Tady mravenců víc jak... Silahal, což je dávno. Víc jak lidí. Ano. Vzniká tam spousta prostě sporných území. Tak. No. Pívečko ti donesu, počkej. Já si nemyslím, že tady jsme proto, aby jsme se zase zavírali na půl roku. Já si to tak to si myslet nemusíš, ale o tom rozhodují moci páni. Já si myslím, že po volbách ti hajzli, ale těžko říct, co se stane. Po volbách nebude. Já ani nevím, kdy budou volby, někdy v říjnu? Začátkem října, 9. myslím. No, tak vidíš. Nebudu se odnáhlovat s tím chladem. Ty čísla byly takové, aby to zase... Pánové, to máte vy dva na půl, tak si rozdělte, jak chcete. Víťa teda měl doma. Ty čísla nebudou takové, protože... Takže to promoření celkem vysoké a to promoření je možná ještě lepší než očkování. Jsme si měli zapnout mágu, že blbci? Promoření je možná ještě lepší než očkování. Tak to se nepovedlo. Já si myslím, že... Já vám podám chleba. Že to promoření je možná lepší než očkování. Chceš do kurku? Pokud ten člověk je bezpříznakový nebo má lehký průběh, tak je to lepší než kolik? Očkování. Tak dobré. Stačí, jo? Jo. No, tak půjdeš si to lovit sám, já musím dnes chleba, protože to se mi teda nepovedlo. Nebo... Horko pracuje, že no. Chceš něco, Mara? Vidlicu nějakou. Vidličku chceš? Pokud? Ano. Já ti podám. No. Vy taky potřebujete něco takového? Já si nemyslím, že by se to pořád opakovalo tady toto. Tato pakárna. Domníváš se, že se to někdy uklidní? Dneska jsem četl na internetu, a, že... A já se... Máro. Já ty blbozvěsty už ani nečtu. Dneska jsem četl na internetu, že covid jako takový už existoval před... Ano. Dávno nějakých... Jo, ale měli ho netopíři.
20 000 let zpátky. Ano, ale měli ho netopíři. A pochybuju, že by nějaký náčelník lovců mamutů vyhlásil lockdown. Kvůli tomu. Je to nepravděpodobné, ale... Může to být. Asi byl těma uštěpama.